Vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. Prosím, povstaňte. Dnes vám povím o samotném zrození českého národa. Je to sice jen legenda, ale hezká. Bylo to v době, kdy právě končilo stěhování národů. Můžete si sednout. Slované, vedení svými praotci, si moudře počkali na shromaždišti mezi Vyslou a Dněstrem, až bude v Evropě konečně klid. Praotče, tak když půjdeme? Všichni už dávno šli a my tu pořád tvrdneme. Hlavně se neunáhlit. Hle, zvěd se vrací. Jo? Všichni jsou už hrozně utahaný. Můžeme? Tož zůru, Slované! Tak tohle je praotec Čech. Ještě neví, že se zapíše do něj. Praotče, a kdy tam už budem? Praotče, a nebude tam moc foukat? Praotče, a nebude tam moc dráho? Jděte, pochorujte. Vylezeme na kopec a rozhlídneme se. Je, pojďme k moři. Radši do hor. Mně by úplně stačila rovina. Tady zůstaneme. Příšerně mě bolí nohy. Praotec Čech tím mínil, že toto je ta země zaslíbená, mlékem a strdím oplývající. Tu bychom toto měli pojmenovat po tobě, praotče. Čechy. Kdo je pro? No to je dobrý nápad. Vždyť jsme všichni Češi. Kdo neskáče, není Čech. Kdo neskáče, není Čech. V tuto chvíli se začala psát slavná historie udatného českého národa. Praotec Čech měl pravdu, pro mléko a strdí nebylo pomalu kam šlápnout. Jen jak si zapomněl dodat, že tato země bude brzy oplývat i Avary. To už ale nebyla legenda. Blbě, to nakáče a to je mám budu. Zavři svoje oči, Hano, rozvázalo se dělano. Padej trochu doprava, pod námi jde výprava. Bůh, tentokrát to dobře dopadlo. Zahrála si jen turistům hrozné divadlo. Co bychom se báli na prachovské skály? Dudlaj, dudlaj, dá. Do českého ráje cesta příjemná je. Dudlaj, dudlaj, dá. Horolesci, horoleskyně, horolesčata, nelezte na skálu, co je hodně špičatá. Spadnete do písku a svou rovnou výsku nespatříte více. Dudlaj, dá. Je mi podezřelé, Hano, že ti povolilo lano, že si něco vypila, málem si se zabila. Ach, příště než tě vezmu do věží, koukneš si do balónku, on tě prověří. Co bychom se báli na prachovské skály? Dudlaj, dudlaj, dá. Pom, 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 do českého ráje cesta příjemná je, dudlaj, dudlaj, dá. Horolesci, horoleskyně, horolesčata, nelezte na skálu, co je hodně špičatá. Spadnete do písku a svou rodnou výsku nespatříte více, dudlaj, dá. Boles, neboj se, nic to není. Nebolezu, já jsem neboj se, boles. Nebolezu. Boles. Nikdy. Let's go. They have this power.
jeskyně horolezčata. Nelezte na skálu, co je hodně špičatá. Spadnete do píle.